Trenére, po 2 zápasech jsme opět vyhráli, tak jaké jsou pocity po utkání? No, konečně ty správné, ty proč to děláme ten fotbal. Každý chceme vyhrávat, dneska jsme věděli, že tady jedeme s jediným cílem a to je vítězství, což se podařilo, ale jsou tam i důležitější aspekty, některé ještě o něco víc, jako že jsme prostě nastřelili konečně 5 branek. Že se nám chytil golově Vojta Vojačke, že dal gol Sasky, že dal gol Shindy, to je pro mě strašné pozitivum do budoucích zápasů a přistoupili jsme k tomu utkání přesně jak jsme chtěli. Od začátku být aktivní a donutit soupeře k chybám, dali jsme 2 góly, potom jsme trošku ustoupili, nebo respektive nezbírali jsme druhé míče a díky tomu Krnov začal být lehce ofenzivnější, měl tam nějaké náznaky, z kterých nás mohl potrestat. Do druhé půlky jsme chtěli vejít znovu stejně jako do té první, ale opak byl pravdou. Krnov začal aktivněji, něco tam měl, ale my jsme to 3. gólem zlomili. Následně jsme dali na 4-5-0, trošku mrzí opět 2 inkasované branky, ale jak říkám, dneska bylo důležité hlavně vítězství a to se povedlo.